To jak si říká. Stůjte. Čekaj mě, co na video ještě. Jo, pojď. Nah. Content. No, thank you. Okay, no, thank you, bro. No, hele, jo. Jdeš se jet zeptat? Ne, nejdu, vole. Co já jsem, vole. Ty máš rád, jestli to... Kamo, už jsem byl u nich jednou na stanici. No, a tak čau. Já nevím, co to je, hele. To je únik nafty. To je únik provozních kapalin na cestu. Vidíš ten kybel, ne? Tak to je ten sorbent na to, aby to vyčistil nějak. To oni tam zametají, ale. No. To tam teď momentálně uniká provozní kapalina. Jde se projít tam? Ne, já budu tady nejvíce. A já nemám klíče. 13:40. No, já vím. Kámo, ale s těmi by ses neměl zahrávat, jo. To už jsem se jednou ptal směny a ty mi řekl, že mi nic na to nemohli říct, no, tak jako, to je proč se jich neptám, jo. A jinak, jo, to jsou ty provozní kapaliny, no. A to Louša, ona tam nechce. Ale ty provozní kapaliny, no. Nevím, jestli to je jenom na jednom autě nebo na dvou. Hele. Další, ne? No, myslím, to byla sanitka. Jako, to je únik provozních kapalin, ať víš, tam mají tu sedačku. Jsem si teď všiml teprve. A to vadí? Jo, to se tam musí dostat k tomu nějak, jo. Proč? Protože když si neotevřeš nějakou cestu k těm kapalinám, tak jako vlastně jako nemůžeš si jakoby skrčit na plazice pod, jo, to by na tebe vyteklo, jo. A to je jakoby Nebezpečné? Nebezpečné a toxické, no. To bys neměl ani vdechovat, ani prostě jakoby to, no. Ani prostě bys to neměl pít, no. Bohužel se něco takového stává, no. Ale já jdu kolem té casky. Kiki, já jdu kolem tady, jo. No, ne. Já jsem tam, už tam byl. Jo, ale teď tady uniká provozní kapalina z vozidla na komunikaci. Trenér šel tam, víš. No, co si tady utíká? Že uniká provozní kapalina na komunikaci. Proč si to natáčíš? Proč jo? Proč si to natáčíš? Protože jo. Čo nenatáčej mě hlavně. Hej, Nebo já tě nenatočím. Ne, nenatáčíš to. Nenatáčej mě. Nebo já tě nenatočím.